Ahoj všichni, já se za prý omlouvám teda, že dneska jsem nepřišel naživo, mám dlouho plánovaný divadlo, takže v touhle dobou sedím někde v divadle Dlouhý. Já jsem Martin Čacký, jsem hlavní produktový designér v Goodata, což je v Čechách založený, dneska v San Francisku sídlící globální startup. Děláme platformu pro zpracování obchodních dat od zdrojových systémů až po vizualizace obchodním lidem. Jsme asi 250 hlavá firma a rychle rosteme. No, já bych, jak se ptal na to vzdělání, tak vlastně vzdělání jakoby formální, jak nabírat lidi, rozhodně nemám. Já, když jsem tady začínal, nebo já jsem tady 5 let, ale když jsem začínal vlastně najímat lidi, tak jako velkou školou pro mě byl Hubert Palan, což tehdy byl můj nadřízený a ten vlastně všechny ty lidi se mnou nabíral a pomáhal mi s tím. A on mimochodem vystudoval Berkeley a to je tam, to je business škola, ale fakticky polovina toho, co se tam učí, je o tom, jak jednat s lidma, jak najímat lidi, jo. Takže aspoň vidět, jaký jako důraz třeba v Americe na tohle kladou. No, já si myslím, že většinu těch věcí jsem se opravdu naučil od něj a potom pokus omyl. No. V současné době je to tak, že vlastně HR používáme jenom na procesní věci, ale designéry sem do Goodata si najímáme sami, obvykle je to přes doporučení kluků designérů, nebo ty lidi nacházíme na Twitteru, LinkedInu, na komunitních akcích designérských nebo konferencích jako WebExpo. Fakticky všechny lidi jsme našli takhle. Můžu potvrdit, já mám s Martinem jednu společnou zkušenost, kdy hledal více lidí do svého týmu a měl pocit, že by potřeboval pomoc. Ten pocit se ukázal na konci jako mylný, protože si poradili velmi dobře sami. Ale rozhodně pro mě to byl třeba zážitek sledovat z druhé strany, jak se celý ten tvůj tým zapojil do toho výběrového řízení, protože jsme měli ten sdílený Google dokument. Jak si tady toho dosáhl, že kluci prostě jsou takhle jakoby angažovaní? No já si myslím, že tam hlavní roli hraje to, že oni si vybírají dalšího člena do týmu. Není to, že někdo jim tady nadiktuje, tady budou mít tady toho jako kolegu, ale to oni si vybírají vlastního člena. Je to vždycky tak, že toho člověka, kterýho najímáme, vidí celý ten tým, jenom pro představu nás bylo v té době 4-5. Takže oni si ho aktivně chtějí přitáhnout a ideálně si chtějí přitáhnout někoho, s kým už třeba spolupracovali a s kým vědějí, že se spolupracuje dobře. Takže takovýhle lidi typicky mají přednost, že jo? Nejdřív prostě tam, hele, máte teď zrovna nějaký kamarády, kolegy, s kterými rádi spolupracujete, jsou dobrý a zrovna hledají práci. Ale samozřejmě my se neomezujeme jenom na lidi, kteří hledají práci a všechny lidi, co jsme sem najeli, už nějakou práci měli. A LinkedIn, zejména po zavedení tagování lidí podle zkušeností, je úplně skvělý zdroj, prostě, jak ty lidi oslovovat. A i když nehledají, oni třeba nevědí, že hledají. Jako, to můžu potvrdit, že nevědí, že hledají, to je zase naše doména. Ale jak je to možné, že třeba já, jak vnímám ten trh, tak málo lidí se tomu věnuje takovýmhle způsobem. Je to třeba něco, co vidíš často, protože většinou lidí jsou ve stejné senioritě s lidma, s kterými se znají. Jsou třeba lidi v tom okolí, takhle jako přistupují takhle k náboru do svých vlastních týmů. Je to něco obvyklého, že si vezmeš celou tu iniciativu, necháš jakoby HR, samozřejmě tu stránku administrativní, procesní. Některé týmy to tak dělají a ostatní zjišťují, že to tak dělat budou muset, protože vím to z doslechu, takže nevím, jako jestli úplně přesně to bude a jako kvantifikovaný, ale třeba 2/3 těch lidí, nebo možná ještě víc, který jako ty agentury doporučují, jsou víceméně tak jako podívat se na minutu a říct, ne, nechceme dál. Takže nejedná se pouze o profesní aspekt. Jo.
prostě tam je to půl na půl, jako půlka je toho, jak ten člověk zapadne do toho týmu, jestli prostě má startupovou DNA, jestli se s ním bude dobře dělat a druhá věc je, jak je odborný. A otázka je, jestli ty agentury dokážou, kterou z těch složek dokážou líp a jestli dokážou vlastně aspoň jednu z nich. Takže pro mě třeba bylo i mnohem rychlejší ty lidi oslovovat a zavolat si s nimi na 20 minut, než si nechávat předkládat seznamy. Já si nedovedu si představit, že HR, a jakožto, že my HR prakticky nemáme, máme jednoho člověka, který prostě dělá HR, dělá tu administrativu, to nějak drželo pohromadě, ale nemáme velký HR, který by najímalo lidi. Všechny ty týmy si ty lidi najímají sami. Ale já si zpátky k tomu asi nedovedu představit, že by HR se bavilo s designérama a dokázalo vytipovat, který z nich je nebo není dobrý designer. HR podle mě dokáže vytipovat to, jestli ten člověk nechce 3x tolik, než mu jsme schopni dát a jestli v současné době pracuje nebo nepracuje. Ale o tom, jestli se mu líbí styl designový Google nebo tamhleten, to nedovedu si to představit. Možná jsem HR nedal šanci, ale nedovedu si to představit. Ne, opravdu, jakoby ta segmentace toho trhu HR nebo recruiterů není tak úzká, že by někdo... Já jsem zaznamenal pár nějakých pokusů, že někdo se třeba specializuje na Linuxáky, vyloženě jenom na... Pak to asi může fungovat. To může být hodně zajímavý a ten člověk se mu objevil až teď, až letos a napsali nějakou knihu. Jako, vypadalo to zajímavě, určitě tím směrem, kdy to mělo jít. V Americe to tímhle směrem jde, ale vesměs není potom možný mít celou takovou škálu kompetencí vevnitř. No. Dobře, já bych možná ještě, ať mají představu, protože to video slouží primárně jakoby tým lídrům Setmetery, aby viděli, jakoby, že to jde. A jak je to časově náročný pro tebe nabrat si sám člověka? Je to časově náročný. Já jsem najímal fakticky 3 lidi, jsem potřeboval najmout během cca měsíce a půl a je to jako každý den, s tím člověk strávil třeba tak 3-4 hodiny. Jo, ale věřím, že kdybych potřeboval najmout jednoho člověka, tak to znamená prostě pár desítek hodin. Důležitý je omezit ten trichtýř a nastavit ten správný filtr hned na začátku. Nesnažit se sypat do toho trichtýře prostě tisíce lidí a pomalu je prosejvat, ale jít prostě vybrat si těch 20 nejlepších a na ty se zaměřit. Jo, tady nejde o kvantitu, tady jde o to opravdu. Vím, že prostě zrovna v tom designu je to jako na jednu stranu těžší, na jednu stranu jednodušší, určitě těch designérů v Čechách dobrých není moc, ale o to jednodušší, protože vím, že prostě je nějaký penzum, na to se můžu zaměřit a nemusím koukat na tisíce lidí. Takže podle mě vyberte si někoho, koho opravdu chcete a pak mu ukažte, že tohle je dobrá firma, který by měl dělat. A jestli jste velmi dobrá firma, tak on, i pokud je někde zaměstnaný, nejspíš bude chtít jít k vám. Bezva. A ještě možná poslední otázka. Vnímáš nějaký rozdíl na straně těch lidí, když jsi je oslovil, nebo jaká byla reakce těch lidí, když jsi je přímo ty oslovil, ať už tím LinkedInem, nebo nějakým telefonem, nebo kluci z tvýho týmu? Vyvolávalo to diskuzi, byla nějaká zamítavá reakce, nebo jakoby, že ne, mám zaměstnání? Obvykle to bylo tak, že třeba, řekl bych, 1/4 lidí rovnou řekla, čeká mě v práci něco velice zajímavého, na co jsem dlouho čekal, jako třeba dostal jsem teď na starosti udělat nový víceméně redesign celého našeho stávajícího produktu a takový člověk prostě nechce odejít. Rozumím tomu, zase záleží, jakou pozici mu nabízíte, že pokud mu nabídnete jako ve větší firmě vést celý designový den, tak pak se možná zamyslí, že mu se nabídnete v uvozovkách řadového designéra nebo jednoho z designérů, tak to pro něj je jakoby, že jde dolů, že zkušenostně i zodpovědnostně. Takže to, ale řekl bych tak třeba 1/3 lidí byla takovýhle.
ale ten zbytek byl s námi se ochotný bavit, jako minimálně prakticky všichni odpověděli na LinkedIn. Nebyl jediný člověk, který by neodpověděl. Jo, přes LinkedIn přímo jako takový ten mail-in, nebo jak se to jmenuje, prostě třeba 20 lidí, 25 lidí jsem oslovil a toho fakticky všichni odpověděli. Ty, co odpovědějí kladně, zašli jsme na oběd, popovídali jsme si, co jak se představují, ukázali jsme si, jako co Good Data dělá, ukázali jsme produkt, oni mi ukázali, co třeba dělají a obvykle tohle vedlo k tomu, že potom jsme si je pozvali sem na takový designové cvičení a popovídání s ostatními členy týmu. No. Nicméně otevírali jste to na té diskuzní, jakoby nezávislé diskuzi, přesně tady tak. touhletou formou. Jo, to jako určitě oslovování někoho, kdo má práci a nutně ji nehledá, vlastně nadchnout ho, proč by vlastně pro vás měl pracovat. Nečeká nečeká na to, že mu někdo bude psát nejspíš. Ale když už mu někdo napíše, tak ho zaujmout a snažit se ho zaujmout ve 2 větách, prostě proč vlastně by vůbec se tím měl zabývat, vůbec by se s vámi měl scházet. A určitě bych asi doporučil a říkám, jako zkušenosti, já se v tom vůbec kolik nemám, ale doporučil bych jako první věc ho nepozvat na formální pohovor. Jo, protože pak to vypadá jako tak, vy jste k nám přišel, co vlastně chcete, proč vás zajímáme, no ale my ho vlastně ještě furt nezajímáme. Že? Ta situace je jiná. Přesně tak, to je přesně. Je nějaká message závěrečná, kterou bys chtěl poslat světu? No, jo, buďte přirozený. Zapomeňte na to, že dneska existují nějaký procesy a představte si, že jste v té firmě sami a že chcete někoho najmout.